Nazdar, že je Patragon, vítám vás 8. dílu z Warcraftu za kampaň elfů. Já vás opět vítám dalšího pokračování a v prvé řadě, než se vrhneme do další kapitoly, bych chtěl mockrát všem poděkovat za sledování předchozích dílů a celkově za celou tuhletu sérii. Jsem moc rád, že vás to baví, že se vám to líbí, že něco málo mi poradíte, něco málo mi vyčtete a to je přesně to, co mám rád. Tak, poděkoval jsem. Minulá mise, kdyby to náhodou nikoho zajímalo, tak to bylo brutálně těžký a fakt jako na těsnotu jsme to zvládnuli. A kdo má rád těsnotu, tak za tu těsnotu je rád a samozřejmě si ji kvalitně užije. A my jsme si ji kvalitně užili, protože to bylo fakt jako o vteřinky a ta mise stojí za to. Vážně ta mise stojí za to, ale je to na nervy a je to těžký zase, když máte omezený čas. Nemám rád, když něco musíte stihnout do 30 minut a je tam milion věcí, které ještě třeba můžete udělat, plus z každé strany na vás útočej a ještě musíte bránit spojence, prostě nic lehkýho. A dnešní kapitola bude taky dost těžká, protože budete bojovat samozřejmě jak jinak než na dvou frontách, takže se budete muset starat o dvě fronty a to já taky neumím, ale uvidíme, necháme se překvapit. Ještě jednou díky všem a jdeme na to. Princ Kelta stvrdil, že Tyrande naposledy viděl, jak ji odnáší proud řeky. Je-li doposud naživu, mý nagové ji najdou. Doufám, že se vrátí s dobrými zprávami, bratře. Jen samotný pohled na ně mi zvedá žalu. Kde jsi vůbec našel tyhle ohavné bytosti? Věř mi, bratře, raději to nechtěj vědět. Lorde Illidane, našli jsme pohřešovanou kněžku. Se svými bojovnicemi čelí nemrtvým, ale mám za to, že příliš dlouho se už neudrží. Jen pojďte, tupí ubožáci, a okuste hněv stráží. Sevit Eluny nikdy nezeslábne. Měl byste spěchat, jestli ji chcete zachránit. Vojska nemrtvých, ale nás si vůbec nevšímají. Co by to mohlo? Tyrande. Nebe je plné jejich létajících příšer. Byl by holý nerozum poslat proti nim naše letce. Teď na ně nemůžeme spoléhat. Illidane, musíš tu zadržet nemrtvé a zabránit jim, aby útočili na tábor Tyrande. Já se vydám po řece a... Ne, bratře. Já společně s Nagy k ní dorazíme rychleji. Půjdu. Máš sice pravdu, Illidane, ale já příliš riskuji, když ti dávám důvěru. Přísahám na svůj život, že ti ji přivedu zpět, bratře. Já věřím ti. Ande Toras Etil, bratře. Tak, držte si klobouky, démoni? My začínáme. Takže, připravíme si základnu. Začneme tady s výrobou. Možná je to zbytečný, ale obrana je velice důležitá. Země a tak, já jedno. Co ty tady, šéfe? Ty určitě na dříví, ať máme. Okamžitě začneme s jednotkama. A začneme tady něco tvořit. Co ohrožuje? Jde dopředu. Ty pokračuj. Zatím se nic moc neděje, protože není co. Začneme s jednotkama a půjdeme s Illidanem se podívat dopředu. Co je tohleto? Tohle je dobrý, ale... Jsou tu někde démoni. Už je to hotovo. Ty se opážuješ. Už je to hotovo. Výzkum byl dokončen. Nazdar. A už je to hotovo. Z hlubin se ozývají mé písně. Jo, písně taky. Objevujou písně. Výzkum byl dokončen. Tuhle tu misi si pamatuju jak svý boty, to je jako brutální mise. Jestli je tohle konec, pak dej, ať zemřeme se tvým jménem na rtech. No, to si myslím, že asi tak bude. Takže tohle to není žádná prdel. Tak. Třem jednotky, jste drahý jako prase. Ale to zvládám. Tyhle ty holky jsou docela slušný, protože
Nakazí určenou nepřátelskou jednotku, plus tady vytvoří štít z chladu kolem určené vlastní jednotky. My tady můžeme vlastně dát automat. Neboj se. Což je super. A tohle vyzvedne určenou nepřátelskou jednotku. Jasně. $15,000 $24,000 Takže Tyrion to má o trošku jsem víc zlata, ale připravena. To je i z toho důvodu, že má asi víc nepřátel. Což je super pozitivní. Vem si tady dříví. Vás budu chtít určitě stavět. Na ty nemrtví se nám to chtít vyplatilo. Se opovažuješ mě oslovit? Tak, vem si další a jdete na cestu. Ty to musíš ubránit, to bude tím fakt jako brutál. Kde mám bude říct? Zařídím se po tebe. Nazlač mi to se. Výborně. Jste zpátky. Uděláme tebe. Potřebujeme udělat co nejvíc. Vylepšíme. Jsou tu někde démoni. Ty se šaredy. Ještě ti udělám jednu holčinu na cestu. A myslím si, že tě můžeme dát do jedničku a jdeme na to. Ty se opovažuješ mě oslovit. To nebude těžké. Nic nemám společného, kdybych to náhodou nevěděl. Zlo se přibližuje. Zhyň, vítáku. Teď máme u toho pokoj. Budeš litovat, že jsi mě potkal. Bojujte, mé válečnice. Možná to je náš konec. Ale našeho ducha nikdy neporazí. Tady válčíme, jo? Je tady s Illidanem a Furionem. Nemáme čas ztrácet čas. Je to všechno. Tak, budíš. Jdeme. Z hlubin se ozývají. Je to všechno. Výzkum byl dokončen. Čekám se zatajeným dechem. Pevninou nebo možná? Co to někde dělá? Budíš. To nebude těžké. Budíš. Je to všechno? Pojď. To nebude těžké. Zlo se přibližuje. Předu. Tvořím nedočkavosti. Předu. Co tady nahodíme? Co to někde dělá? Super práce, jste měli krásně vymlášit. Zhyň, suchozemče! Tak, jak seš na to, vem si dříví. Uděláme nějaký defenzivní věcičky, uděláme střelkyně. Tady něco nehraje. Běžte tomu zkusit zabránit. Co pak spánek potužil nesmysly? Za vzůru, nespím, i hned. Zpátky. Mé písně patří. Jsem slepý, ne hluchý. Runa štítu. Čekám se za tajemný. Jednička kupředu. Ale pokud se nepletu, tady bylo nějaký videjko a teď tady nebylo. Hořím nedočkavosti. Nebo jsem ho prošvih, nebo nevím. Tady něco nehraje. Tak šup. Tak se stane. A vem si tady útočné drápy. Až teruda nedo. Co poprošuje tento konči? Chiméry, ale my bychom mohli udělat chiméry, jsou tady? Nejsou. Vlastně oni to říkali za začátku, to je škoda. Se by sakra hodili. Ty se opovažuješ mě oslovit? Mé písně patří tobě. Čekám se za tajeným dechem. Mé písně patří tobě. Tak, ale. Možná by si mohl udělat... Další vlna! Další výrobnu. Musíme vydržet! Kam jdeš? Hořím nedočkavosti. Neboj se. Jsem slepý, ne hluchý. Ty pojď dopředu, protože my jdeme tady zneškodit ty troly. Je to všechno. Čekám se za tajeným dechem. Jsou tu někde démoni. Až teď, jo? Aha. Lorde Illidane, objevili jsme hráz na jednom z přítoků řeky. Hráz hlídají lesní trolové, ale proud, který vypouštěním hráze vznikl, by nás zanesl k vaší přítelkyni rychleji. Mm-hmm. Uvidíme. Uvidíme. Jednoduchá odpověď, uvidíme. Zhyň, pšťáku. Makám na tom. Makáš na tom, to je dobře. Velice dobře. Mé písně patří. Hořím nedočkavostí. Předu. To nebude těžké. Budeš litovat, že jsi mě potkal. Stepajti.
jsem slepý. Ne, slibil jsem. Pomsta bude moc. Tak, udělej tady ještě další obranu. A už je to hotovo. Jsou tu někde démoni. Hej, námořníši. Ty se opovažuješ mě oslovit? Zhyň, bídáku. Je to všechno. Prhala, tohle to zatím zvládáme, jdeš na dříví. Tady tím uděláme další jednotku. Ty se opovažuješ mě oslovit. Čekám se za tajem. Ne. Ale už tak tady ty budovy můžete jít, ale tam z 90% nic není. Budíš. Super, děkuju. To nebude těžké. Hej, námořníče. A už je to hotovo. Čekám se za tajeným dechem. Jsou tu někde démoni. Ne. Ty se opovažuješ mě oslovit. Ty. Super. Země a já je. Jsem přišel o ty obry, ne? Zase. Bitva začala. Ano, Dora. Samozřejmě. Co pak spálen a potupil mi smysl? Potřebuji udělat... Co to je? Jo, tam jsme zabili toho trola a tím by se nám tady to mělo otevřít. Což je docela pěkný, ale... Nevím, jak tohle to vymyslíme. Co ohrožuje tohle? Ano, Dora. Jsme pod palbou. Bojujte, mé válečnice. Musíme si uchovat naději. To nebude těžké. Budíš. Pojď. Zlo se přibližuje. Jdeme zkusit vysekat. Jsme pod palbou. Pryč. Ale krásně. Mé písně patří to. Ne. Neboj se. Mé písně patří to. Jde fajtit. Čekám se za tajemný. Ne, zranitelnej. A už je to. Já se randu, ne? Jsou tu někde démoni. Co pak spánek? Potupil bez mysli. Tady něco nehrají. Fajti. Zlata. Přicházíme více zlata. Neboj se. Je to taky hektický, protože nemám rád, když musím hrát na více frontách. No. Musíme si uchovat naději. Pak spánek se potřebil nesmysl. Proto? Co odnožuje? Země a já jedno jsme. A už je to hotovo. Dobrý. Jsem slepý. Ne. Zhyň, bídáku. Čej, námořníč. To je proto, čekám se za tajemný dech. Jsou tu nějaké paralelní štěvo. Jsem slepý. Ne. Ty se opovažuješ mě oslovit. Ještě tady jílnou. Čekám se za tajeným dechem. Makám na tom. Tak. Jsem slepý. Ne. Možný. Zlo se přibližuje. Hej, námořníče.
Ty se opovažuješ mě oslovit. Už je to hotovo. Pomsta bude mou. Bohyně, jestli je tohle konec, pak dej, ať zemřeme se tvým jménem na rtech. No jako, snažím se, no. A už je to hotovo. To nepotřebujem. Jsem slepý. Tak, ne, poprosil můj. Bych... Čekám se zatajeným dech. Rozsekat to, ať máme o toho pokoj. A kde jste se zatajeným? Zhyvím sucha venče. Ty se opovažuješ mě oslovit. Hej, námořniče. Co ti někde jde? Zhyň, bídáku. Pryč, mílnou. Neboj se. Jsem slepý. Ne, můj. Tak, vy jste to krásně zvládnuli, což je super. Jsem slepý, ne hluchý. Když se běžte healnout. Zlo se přibližuje. A jdeme pokračovat. Je jich nepočítaně. Musíme vydržet. Jsme pod palbou. Tady se nedá snažit. Dobrý, to jste nějak zvládnuli, ale jako nic moc. Jsou tu někde démoni. Budiš, zlo se přibližuje. Předu. Neboj se. Předu. Zhlubé písně patří. Čekám se za tajeným dech. Můžeme dočkavosti. Nahořníč. Ty se opovažuješ mě oslovit. Ne, bych se nepatří k tobě. Co je někde démon? Hej, nahořníč. Zap to. A už je to. Ty se opovažuješ mě oslovit. Hej. Pomsta. Jsem tu a připraven. Potřebujeme více zlata. Můžeme dočkavosti. Budeš litovat, že jsi mě potkal. To nebude těžké. Ty se opovažuješ mě oslovit. Ty krásně, tady dobře se tady. Se otáčí. Boří nedočkal se. Budíš. Zhyň, bídáku. Hej, námořníč. Další korálová. Naše spojenec. Kudy se dát? Pošlu tam šít. Je to hotovo. Jsou tu někde démoni. Hoří nedočkavosti. Jsem slepý, ne hluchý. Zajímavý se. Tak dělej. Jsou tu někde démoni. Za každou cenu. Budeš litovat, že jsi mě potkal. Jsem slepý, ne hluchý. Hoří nedočkavosti. Zhyň, bídáku. Pomsta bude mou. To zničit. Pokračujte dolů. Už jsou tu zase. Nedostanou nás jen tak snadno. Do útoku! Hele, já si to zkusím uložit. Bitva
znova začal. Šup. A už je to hotovo. Jsem slepý. Ne. Hej, námořníče. Potřebujeme více zlata. Ty se opovržuješ mě oslovit. Dobrý. Hej, námořníče. Máme tady důl. Jsem slepý. Ne. Ty se opovržuješ mě oslovit. Chtěl bych s váma země ještě postoupit. Země a já jedno. Zkusit si počkat na nějaký útok. Potřebujeme více zlata. Jsou tu někde démoni. Dobrý, to jsme vysekali a pokud se nepletu, my si tady nedokážeme spojit s dalšíma. Což je prostě špatný, ale... Bitva začala. Hele, vás zkusím vysekat. Tady něco nehraje. Co pokražuje si do toho? Máme. Hořím nedočkavostí. Je to všechno. Čekám se za tajemný. Jsem slepý. Ne. Nepřestávejte bojovat. Takhle to nesmí skončit. Tak, vy se pojďte stáhnout. Jdeme odsaď pryč. To se musíme teda nějak chlubat. Musíme jít fightit a jdeme dopředu. Teď to zkusím uložit znova a jdeme na to. Co obrožuje ten tvar? Země a já jedno jsme. Tady něco nehraje. Země a já jedno jsme. Až teru Ganedor. Zařídím se podle toho. Co šíp to zása? Odlba. Jsou tu někde démoni. Ještě domů. Jsem slepý. Ne. Domů. Všech stran, to je strašný. Hořím nedočkavostí. Ano, poznáš, co je? Byl napaden. Potřebujeme více zlata. Jsem tu a připraven. Jsem tu a připraven. Tady něco nehraje. Je jich nepočítaně. Musíme vydržet. O, nevím, jestli to chci ještě... Jsem tu a připravena. Ale úplně jako mi neopříjeme, jo, ale... Kolik mám zlata? 4000. Já potřebuji s tebou. Země a já jedno jsme. Potřebujeme více zlata. Ne, tam to prostě neprorvu, to značí, že budu muset se bránit jenom, takže to musím prorvat s tebou. Já potřebuji zničit koho?
Zničit základnu nemrtvejch. My potřebujeme zničit podle mě jenom ty červený. Další korálová loď. Z hluby se patří. Jsou tu někde démoni. Uvidíme, ale jste teď zautočili. By bylo fajn tam vlítnout, ale vy tak to budete mít dost. Korálová loď. Jsem slepý, ne hluchý. Zkusíme. Neboj se. Hotovo. Je to bezpečné. Myslím si, že to bude k ničemu, ale vyzkoušíme. Tohle to jsem narval jako strašně moc peněz zbytečně. Tady se nedá stavět. Ale dá se stavět. Z hlubin se ozývá. Jsou tu někde démoni. Mé písně patří tobě. Hej, nahořiči. Ale já zkusím tohle. Já zkusím trošku vyhypovat. Zlo se přibližuje. Budiš. Mé písně. Čekám se za tajemný. Bohyně, osviť mou pouť. Tak tohle to nevyšlo. Bohyně, osviť mou pouť. Ještě jednou tady, pak to už tak vrátíme zpátky. Bitva začala. Bohyně, osviť mou pouť. Jak si bohyně žádám. Bitva začala. Bohyně, osviť mou pouť. Jsem tu a přibrám. Klasicky, jak jsem říkal, já nedokážu bránit. Jsem tu a přidám. Bojujte, mé válečnice. Možná to je náš konec, ale našeho ducha nikdy neporazí. Kudy se dát? Tady něco nehrají. Co pak spát? Potupil mé spát. Ne, nic to. A přibrat. Bohyně, osviť mou pouť. Ty co, své čáň. Co obrožuje? Jsem na místě, bohyně, osviť mou pouť. Tady něco je. Chytej! Pojď. Jo, tady mě rozseká, je dobrý. Co pak spáli? Potupil bez smysl. Tady něco je. Své čáň. Dělej, zjistě to. Země a já jedno. Tady se nedá stát. Dejte počítaně. Musíme vydržet. Sakalindo.
Tam jsme sice dostali. Ale budeme mít další zlato. Přísahala jsem odplatu. Tady něco nehrává. Co pak spáne? O co byl nesmysl? Jestli teda neprohraju díky tomu, že jsem to tam neudržel, to je otázka. Pak spánek pochopil nesmysl. Jsem na vlastní cestu. A už je to horko. Tady něco nevím. A už je to horko. Kudy se dá? Co pak spánek? Země a já je to. Co to prostě? Tady je to zehrají. Naznač mi cestu. Neužené válečnice. Dobrý, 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 dobrý. Musíme si uchovat naději. Země a já je to smysl. Dobrý, tak. Co pak spán potupil nesmysly? Ubozí soufalci. Tady něco nehraje. Země a já jednost. Hele, tohle jsme ubránili. Do útoku! Vím, že to teď o tom teď mluvím, teď se jenom starám o tady ty jako boje no, a neřeším vůbec Illidana, ale já potřebuji se zachránit. Jak se ho považuješ? Tady budeme mít krásnej 20 tisíc, takže to bude být naprosto úplně v cajku. Tady něco nehrají. Země a já jedno jsme. Tak, tyhle ty jsme totálně vysekali. Výborně, to mám radost, ty kráso, super. A už tak, je vy to. Pojďte sem dozadu. Další korálová loď. Šup. Šup. Z hlubin se ozývají mé písně. Dobrý, takže tady to bude mít vyřešený. A vemte si tyhle ty. Potřebujeme více tady se stáhněte, tady zkusíme ještě tak udělat další obranu. Teď se zase můžeme trošku soustředit, což je parádička, teď jsem ani nemohl mluvit. Tady se nedá trenky, stavět. Nepřestávejte bojovat. Takhle to nesmí skončit. Ale ona se neubrání. Už je to hoto. Kde ty Rande? A už je to hoto. Bitva začala. Chceš mi říct, že jako já jsem to tam sice ubránil a ona prohraje, to mi neříká ani ze srandy. Čekám se za tajemný nebes. Jsou tu někde démoni. Nádhera. Hej, námořníci. Boří nedočkavosti. Tak. A už je to hotovo. Tohle máš, my se pak dostaneme teda nahoru. Můžu. Předu, tady něco nehrají. Ještě dopředu. Ještě fightit. Jak bych jí mohl zachránit, kurník? Tady ze spoda mi nic nehrozí, jenže já se tady nedostanu. To je prostě ono. A už je to hotovo. Potřebujeme další korálová loď. A už je to hotovo. Jsem ještě ven, udělej mi ještě ty sádny. Další vlna! Musíme vydržet! Ještě dopředu. Ubozí zoufalci! Země a já jedno.
co ohrožujete? Tor Valach Nodora. Co pak spánek potupil mezi světy? Tady něco nehraje. Tohle bychom měli obránit. Tohle by mělo být jaký vcajt. Nechci fajtit. Co pak spánek potupil mezi světy? Šup. Postav ten další a my už nemáme zlato, takže musíme jít na zlato, aby už jsme to trošku nachránili. Výborně. Tady něco nehraje. Jste kupředu. Co pak spánek otupil nesmysl? Co tady máme? Anudora. Tam musíme se tam jí podívat, abych potřeboval se někam propojit s nima. Běž dopředu. Tady je další fight, to by mělo být v cajku. Mezi tím si tady vytvoříme nějaké hodnotky. Další vlna! Musíme vydržet! Musí fightit ale. Musím si to uložit, protože stejně nic jiného mi nezbývá. A já se tady na té straně nikam nedostanu, je to co tak? Co ohrožuje tento kraj? A už je to hotovo. Tady něco nebude. Jak se ho považuješ? Tady je důvod. To je sice nádhera. A vám se neubrání. Pojď sem. Jsem na stráži. Zkus to tam proběhnout ještě. Určitě. O, tady nic není, mi už ta armáda tady je úplně k ničemu. Mé čekání skončilo. Půjdu ve stíně. Co pak spánek? Vítová začal. Zařídím se podle tebe. Tohle je na prd. Staníš se. Já se tam potřebuji nějak dostat a já nemám jak. Super, že tady máme doly, to je nádhera, ale co jako? Zkuste tady. Tady zkus hlídat. Tak se stane. Tady se taky nedostanu, tady se taky nedostanu. Jedině, že bych i lidé navzal ještě sem dolů, jestli náhodou třeba tady nejde něco koupit, ale pochybuju. A my musíme z tajtý strany začít něco dělat. Čekám se zatajeným nechysně patří. Bojujte mé válečnice. Musíme si uchovat naději. Mé písně patří tobě. Čekám se zatajeným dechem. Mama to sice ubránila. Země a já jedno. No a já ti nemám jak pomoc. Já ti prostě nemám jak pomoc. Neboj se. Jsem slepý, ne hluchý. Hej, námořníka. Čekám se za tady moře. Proč bych měl zrovna já? Z hlubin se ozývají mé písně. Už je tak jediný, co můžu zkusit. Já už nevím, co bych jako úplně jiného zvládl. Netřeba dalších slov. Strašně rád bych ti pomohl, ale... Hořím nedočkavostí. Ne, jasně patří. Čekám se zatajeným. Ty se opovažují, že to musí. Ne, jasně patří. Hej, námořníči, zvím si pozemče. Ty se opovažuješ mě poslouchat. Je to všechno. Pomsta bude. Z hlubin se ozývají mé písně. Neboj se. Potřebujeme více zlata. Naznač mi cestu. Co pak si mám?
Budeš litovat, že jsi mě potkal. Hej, námořník! Jsou tu někde démoni. Boží nedočkavosti. Nepísný při tobě. Potřebujeme více zlata. Jsou tu někde démoni. Zlo se přibližuje. Jsem slepý, ne hluchý. Hořím nedočkavostí. Tady dolů se nedostanu pro něco. Evidentně ne. Jsem slepý, ne hluchý. Co tady je? Budíš. Lehká střelecká jednotka, která dokáže polet... Z hlubic se ozývají mé písně. Hořím nedočkavostí. To nebude těžké. Tohle je na prd. Když se podívat tady, co tam je. Jsou tu někde démoni. Zlo se přibližuje. Tady se tím nikam nedostanu. Jsem slepý, ne hluchý. Je to všechno. Ano, pozemšťané. Hej, námořník. Zpátky. Kde mám? Zpátky. Já vůbec nevím, co mám dělat za jednotky. Se zlata. Tady nic není. Jsem na místě. Mé čekání skončilo. Tady nic není, co je tady? Je tady něco nebo není? V pořádku. Nic nesšího. Země a já. Kudy se dát? Staníš se. Bylo by dobrý, bychom se tam nějak prokáceli, ale to prostě nejde. Co ohrožuje tento kraj? Ashterudanedor. Anudora. Blbé. Je to blbé. Co my tady máme za možnosti? Prakticky žádný, tady nic neuděláme. Potřebujeme další korálová. Potřebujeme více dřeva. Tak tohle je docela blbě udělaný za mě osobně, protože armádu mám jako prase a já se nemůžu s nima spojit. A bohužel Illidánek to úplně jako nezvládá. Se zlata. Co pak spánek? Kurník, jak my se tam dostaneme. Tady to nejde, tady to nejde. Tady bych potřeboval vyšplhat, tam to je k ničemu. Jsme pod palbou. Ty se opovažuješ mě oslovit. Pomsta budou. Budíš. Co tady postavit, no ale... Jsem slepý. Ne. Ty se opovažuješ mě poslední. Jsem slepý. Ne. Tady nic není, že? Nazdar. Takže není. Hořím nedočkavostí. Je to všechno? Dobrý. Je to bez tak, my prostě nemáme armádu, takže musíme tady z vrchu dojít. Jsou tu někde démoni? Jestli to k ničemu bude. Je to hořím nedočkavostí. Bojujte, mé válečnice. Možná to je náš konec, ale našeho ducha nikdy neporazí. Zkusíme to tady proběhnout. Budíš. Tady mi to je k ničemu. To nebude těžké. Tady můžeme zkusit něco předníst. Zhyň, bídáku. Zlo se přibližuje. Pomsta bude mou. Neboj se. Ty se opovažuješ mě osudit. Hořím nedočkavosti. Zhyň, bídáku. Pomsta. Čekám se za tajemným dechem. Bitva začala. Se zračujeme do demo. Ty se opovažuješ mě oslovit. Budíš. Jo,
Jo, my jsme jim nic neudělali tady, to je fajn. Dobrý vědět. Jsem slep. Ne. Zhyň, píďáku. Budeš litovat, že jsi mě pohnal. Tady nějaké fungují vůbec útoky, ne? Z hlubin se ozývají. Kolik je zlatá? 5000, no tak to jsem pokazuju. Jsem slep. Ty vás si vyhraju jednu stranu a posedu si druhou, to je fajn. Dobrý vědět. To nebude těžké. Budíš. Co tady je? Zlo se přibližuje. Je to všechno. Pomsta bude mou. Budíš. Hele, zkusím se s váma vrátit. Uvidíme, co tady vytvoříme. Potřebujeme více zlata. Potřebujeme více zlata. Tady něco nevím. Tohle to mě zlobí. Bych mohl dělat aspoň nějaký létající jednotky, ale já nemůžu nic. Země a já jedno. Jdeš pryč. Tady něco nehraje. Naznač mi cestu. Zkuste se tam někam dostat. Já myslím, že není kudy, ale zkuste to. Třeba by to bylo fajn. Ještě bych se snažil aspoň na tady té straně. Tady se nedá stavět. Zařídím se podle tebe. Ach, tohle je blbé, no. Tohle je blbé. Potřebujeme více zlata. 25. Potřebujeme více zlata. Jako tady ten díl bude buď extrémně dlouhej, anebo krátkej, protože to budu muset vzdát. Tam sice dole si můžu zjít ten důl, nevím, jestli mám šanci ho teda nějak ubránit, ale nebylo by špatný si tady něco vytvořit. Jsou tu někde démon. Jsem slepý. Ne. Jsou tu někde démon. Hej, námořníč. Tady padnou ty jednotky, než vůbec vytvořím nějakou armádu. A už je to hotovo. Ty se opovažuješ mě oslovit. Jsem slepý. Ne. Ty se opovažuješ mě oslovit. Tohle máš. Potřebujeme další jednotky. Dělej. Potřebujeme vytvořit army, kůrník. Copak spánek otupil mi smysl. K ničemu. Já furt přemýšlím, jak bych se tam mohl dostat, ale prostě není kudy. Tady zřídlo zdraví a tady nic se není. Z hlubin se kvíhají. Další vlna! Musíme vydržet! Střílej. Pomož jim trošku. Co to hrozuje? Jsem slepý, ne hluchý. Pojď sem. Šup. Ještě já budu se zabrat ten důl? Ale jak? Hořím nedočkavostí. Budíš. To nebude těžké. Zlo se přibližuje. Abych tady ty aspoň nějak... To nebude těžké. Budíš. Zhyň, bídáku. Pomsta. Čekám se za tady. Zhyň, bídáku. Já měl ze začátku ne fajtit tady, ale tady. Ale mě už to znovu jako právě. Ty se opovažuješ mě osvojit. Božím nedočkavosti. Zlo se přibliž. Náš spojenec byl napaden. Musí sem dolů. Copak spánek odpůjil mé smysly. Ty se opovažuješ mě osloví. Buď vezmu ten důl, anebo jsme skončili. Tady je 3000. S tím už toho moc neudělám. No, pozemšťané. Už jsou tu zase.
Nedostanou nás jen tak snadno. Do útoku! Co ohrožuje? Ano, Dorinitala. Zkus to tady. Já si myslím, že tady to nepůjde ani. Hele. Zkus. Ty se opovažuješ mě oslovit. Blbé, to je prostě blbé. Teď tady budu fakt umílat dlouho, ale to je blbý. My můžeme ještě tady ten důl založit, jestli to vyjde. Jsou tu někde démoni, to nebude těžké. Zkusit to tady brát, jestli to půjde. Dřeva máme, že bychom tady mohli postavit přehradu, ale my potřebujeme tady to. A tohle bych potřeboval zničit. Tady ty nemám teď šance jak zničit, tyhle ty jsou těžký jako prase. Takže bych to prostě musel prorvat tudy. Tady jedině můžeme udělat věžky. Hele, uvidíme podle toho dolů. Když tak to udělám na dva díly, je to trapný, ale uděláme to ještě tak na dva díly. Ale jsem prostě posral a jednoduše hromadu útoku zde. A pak jsem zabíjel armády. Co už byla prostě... Země a já jednos. Ty pojď sem, budeš tady bránit. Běžte brát zlato. A necháme se překvapit. Tady to doberete. Bojujte, mé válečnice. Musíme si uchovat naději. Ale já jim tady pomůžu. To je jediné, co jim můžu udělat. Ty pojď ještě vzít tady ty trošky dřeva, aby jsme se tam dostali, mohli jsme třeba pomáhat bránit. Země a já jednos. Třeba bych se tady dostat s tebou, ale bohužel úplně nejde. Staví se to teda jako dlouho, jako když se snažím probudit z postele, ale jestli si mě všimnou, je to game over. Potřebujeme více dřeva. Potřebujeme více dřeva. Tady něco nehraje. Anudora. Ale já už jsem s tebou jako docela prokácený. Co pak spálit? Potupil bez hudby. Pojďte sem, pojďte pojďte. Země a já jedno. Už je to hodno. Vy? Zkuste jít na to zlato. Nepřestávejte bojovat! Takhle to nesmí skončit! No, nesmí to skončit, no, jako, ale... Vy? Kdo začal? Náš spojenec. Zkus tady postavit nějaký. Ale já bych rád to posílal sem. Hele, zkusíme ještě vytvořit tady. Zkusím postavit ještě tady. Tak. Šup. Ale máme ještě pokus. Jí tady uchráníme. Je docela hustý, já když si vzpomínám, když jsem tady to hrával, tak tuhle tu stranu jsem měl strašný problém ubránit. Nebyl jsem schopný vlastně kdekoliv ublížit. Na té druhé straně jsem to prorval, ale tentokrát mi jedna strana šla a tady ta mi nejde. Tady bych viděl, že bychom udělali nějakou obranu z těch věží.
Můžu si nahrabat teď trošku zlata. Hej, námořníče. Čekám se zatajeným dechem. Vyzkoušíme, no. Vyzkoušíme. Dej si tady obranu, ať ještě máme šanci to tady nějak udržet. Jinak budeme se snažit teda řešit tuhletu stranu. A už je to hotovo. Běž. A už je to hotovo. Běž. Předu. Tak, tohleto nemusím řešit. Tady si prostě uděláme nějakou obranu, kde to budeme držet. Vy to tady zkuste střílet. Jednotek tam má žolčino dost. Zruč měl zrovna já. Přecházím z temných hlubin. Jsem dolů taky, ty se pojď hýlnout. Veďte můj hněv. Dobrý je, že ty červený si mě vůbec nešíma. Já tady zkusím udělat nějakou už obranu. Už jsou tu zase. A zkusím je sem dohnat. Nedostalo nás jen tak snadno. Do útoku! Ale já tě chráním, neboj se. Tak, našetříme zlato, jdeme dělat obranný věže, jdeme na ně. A asi to střihneme a budeme pokračovat příště. Myslím si, že tady ten plán je skvělý, že teď už bychom to měli kurně dát. Tak, hele. Z hlubin se ozývají mé písně. Zkus. Bitva začala. Jsme pod palbou. Téma. Výborně. Ale tady děláme krásnou obranu. Tohle musí zvládnout. Proti tady těm netopírům to musí zvládnout. Jsi dostavil. Co? A už je to hotovo. Zlato. Kurník, tohle si nevíde. A už je to hotovo. Co ohrožuje tento kraj? Tady něco nehraje. Není dobrý, že já nemám střelkyně, ale já si je docela jako rychle udělám. To není problém. A už je to hotovo. Dobrý. Jsem tu a připravena. Tady se nedá stavět. Tyba, tohle to musí stačit. Jsem slepý, ne hluchý. Neboj se. Čekám se za tajeným dechem. Hotovo. Ta běž. Jsem tu a připravena. Teď bych potřeboval narvat ty jednotky. Jo, to zvládne. Když se hýlnou. Tohle to je v cajku. Jsem tu a kudy se dát? Nic nesšího. Náš spojenec byl napaden. Město našich spojenců je odměn. A už je to hotovo.
Co ohrožuje tak, tento super, tu? Ale to máme vyřešený. Tohle máme vyřešený. Já zkusím ještě pro jistotu udělat další. Další vlna! Musíme vydržet! Tak, tak. Já si to uložím. Uvidíme se teda zase u dalšího dílu. Omlouvám se za to, že to tak dlouho trvá, ale není to žádná prdel. Mějte se hezky a zase příště. Ahoj. Jsem tu a připraven. Na záležení tady Patragon, vítám vás u 9. dílu a tedy dalšího pokračování této proklaté misi. Držte mi palce, ať tohle to klapne. A uvidíme teď, jestli to tam probiju nebo ne. Je to trošku teda ostuda, že jsme to teda nedobili hned v prvním, ale zase nemůžete mi vyčítat. První tady tu stranu jsme vymlátili a celá jako pěkně. Jsi na tahu, staníš se. Sem, běžte sem. Tak, jsem další jednotku. Tohle to máme, jako obrana je výborná. A už je to. Na zlato. A už je to hotovo. Na zlato. A už je to hotovo. Zlato. Zkusím to dát sem. Zkusím to dát sem. Zkusím to dát dopředu. Zkusíme trošku vycukat. Hořím nedočkavostí. Budíš. Tak a pojďte. Pomsta bude mou. Budíš. Nic mi neunikne. Zhyň, bída. A už je to. Další vlna. Uvidíme, jestli tohle to prorvu teď nebo ne. Tak, zrušit. Výborně. Hele, držíme to. Čekám se zatajeným. Kde démoni? Jsem slepý, ne hluchý. Tak, hele, my jsme to zvládli. Budeš litovat, že jsi mě potkal. Tak, běžte dopředu, běžte dopředu, běžte dopředu, jdeme fajtit. Musíme zničit tuto tu budovu. Super, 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 super. Vymalovaný, to máme taky vymalovaný. Ty se opovažuješ mě oslovit. Tak, zkuste zničit tuto budovu, hele, my jsme to dali. Poříme dočkavosti. Budeš litovat, že jsi mě potkal. Pomsta bude mou. Zlubi. Co to mi bude? Krásno, to je znička horší. Dobrá, co to někde jde? Proseka. Jsem slepý, ne. Čekám se za ty se hodně jsem si to neubral. Země a já jedno jsou. Pojď. Pojď. Já to zase neubráním tady nahoře, to si až sám. Jsem slepý. Ne. Hej, námořuč. Jsou tu někde démoni. Hořím nedočkavosti. Chcete to pobít okamžitě. Neboj se. Mě snadu spavitovat začal. A vymlátit, vymlátit. Jsou tu někde démony. A vem si tady démona na sebe. Budeš litovat, že jsi mě potkal. A dělej. Ty se opovažuješ mě poslouchat. Tam nahoře už mi to je popravdě docela jedno. Ty si teda neprohraju díky tomu. Ne. To bych ale neměl. Pomsta. Ty se opovažuješ mě poslouchat. Jsou tu někde démony. Budeš litovat, že jsi mě potkal. Nazdar bazar, kolik to trvalo? 4 minuty. Tak to asi připnu k tomu dílu. bože. Illidane, co to má znamenat? Přišel jsi, abys mě vyřídil ty osobně?
Ne, Tyrande, musíš mi věřit. Jsem tu, abych tě zachránil. Zachránil? Mě? Kde jsou? Už by s ním měli být zpátky. Pospěš! Je to naše poslední příležitost! Ty nasazuješ pro mě svůj život. To nechápu. Já taky ne. Ať už jsem čímkoliv. Ať už se mohu na tomto světě čímkoliv stát. Věz, že na tebe budu dávat vždycky pozor, Tyrande. Tyrande. Já věděla, že bys mě neopustil. Už jsem myslel, že jsem tě navždy ztratil, lásko. Nebýt Illidanovy pomoci, mohlo se to opravdu stát. Měli jsme spolu vážné rozepře, bratře. Celé věky jsem k tobě choval pouze zášť. Ale co se mě týká, přeji si s tím skoncovat. Nechť mezi námi ode dneška zavládne mír. No ty kráso. No tak tím pádem to nebude devátý díl, já to k sobě sepnu a bude to prostě jeden hodinovej, čtyřminutovej díl. Mazec. Prostě mazec. Byl jsem kolikrát v koncích. Jako nevěděl jsem, jestli to chci hrát, nebo nechci to hrát. Finále cesty se rozcházejí. No, tak na to se vrhneme. Zase příště. Já doufám, že tady ten útrpnej díl se vám líbil. Docela by mě zajímalo, jak jste to zahráli lépe. Já jsem hodně jednotek pohřbil na určitým místě, ale tady ty věžičky, co jsme udělali, mi hodně pomohly k tomu, abych to teda dobil. Mohl jsem to udělat taky hned za začátku, nemusel jsem tady ztrácet vůbec život. Ale co se dá dělat? Co se dá dělat? Hlavně, že jsme to zvládli. Pokud jste to dokoukali až sem, tak se s váma pro tentokrát loučím. Samozřejmě děkuju za sledování, snad se vám... Tak se s váma ještě neloučím, protože finále cesty se rozcházejí je povídačka. Já myslím, že tam bude ještě finále cesty se rozcházejí, tam bude ještě nějaká bitva s ničím, pak se rozejdou. Bohužel to tak není, takže tento díl bude teda poslední. Bude prostříhaný tak nějak, jako abych to pospojoval a... to je strašný. Jdeme na to finále. Přinesl si na tento svět spoustu utrpení, Illidane. To ti nemohu nikdy zapomenout. Ale zachránil jsi život mé lásky a proto tě nechám jít. Ale jestli ještě někdy znovu ohrozíš život mého lidu... Rozumím, bratře. Vláda nad tímto světem nebyla nikdy mým cílem. Pouze moc, pouze magie. Už tu otálím příliš dlouho, budu muset jít. Tím, že jsem ti pomohl, jsem zradil svého nového pána. Jestli si nebudu dávat pozor, bude jeho hněv znamenat můj konec. Buď s Bohem, bratře. Tyrande, pochybuji, že se naše cesty ještě někdy skříží. Enchu Falana. Hlupáci! Což pak nemáte žádný smysl pro spravedlnost? Maje, Illidan své zločiny napravil. Už nebude dál hrozbou pro... To nemá cenu, Tyrande. Ta jen prahne po pomstě. Nepřestane po něm nikdy pát. Jenom se modlím, aby ze vší horlivostí nespůsobila ještě větší spoušť než Illidan. Už pojďme, drahý. Zasloužíme si trochu odpočinku. No, vy si běžte užít a Majev tato zase posere. Tak. Máme za sebou kampaň za stráže temných elfů. A před sebou máme kampaň za Alianci prokletí kravavých elfů. A ty mě celkem bavili. A docela mě mrzelo, že
těch misí nebylo tolik. Myslím si, že tam si dost užijeme. A těším se na to, těším se na to. Ještě jednou teda se omlouvám za to prostříhávání, za to, že jsem to teda neudělal kratší. Ale důležitý je, že jsme teda splnili další kampaň. Ty elfové nikdy nebyla moje silná stránka. Radši ty orky nebo i ty lidi, za který je to teda asi nejtěžší hrát. Ale to mě taky bavilo. I tady ta kampaň nebyla jako strašná, bavila mě taky, ale bylo to, některými se byly teda dost těžký. No nic, loučím se s váma naposledy. Děkuju, že jste dokoukali tento díl, že jste dokoukali celou sérii. Doufám, že se třeba ještě na ní podíváte jednou, nebo případně pokud jste neviděli nějaký díl, tak budu strašně moc rád, když se na něj podíváte. A samozřejmě, když hodíte ten palec nahoru, případně odběr, pokud nemáte, uděláte mi tím obrovskou radost a samozřejmě tady tomu kanálu, aby se dál poznášel. Mějte se hezky a zase někdy u další kampaně. Ahoj!